Který jim řekne tak, že mají 5 minut. A oni za 3,5 minuty si dávají tyko. Dělej tyko, dělej! Já jediný co, dávám 5 vteřin Petrovi Viktorinovi, který to má vychytaný a má to zapojený během kolky. Takže Petr Viktor. Já nejsem. Když by to byl ne? Já nejsem nebáš, a tudíž nemám ze své a připravil jsem si pro vás speciální přednášku o takzvaném pilu, což je knihovna na práci s obrázkama pro Python. Byla poslední verze vydaná v roce 2009, podle toho vypadá jejich stránka. Naštěstí je fork, takže pokud to musíte používat, tak použijte fork. A teď vám ukážu, co má za super věci. Ona má tady takový nějaký moduly, to je teďka jedno, ale prostě tady v tom modulu image máte třídu image, která má spoustu metod. Kromě toho, že má metody, tak je třeba tady funkce, prosím, funkce eval, která jako první parametr bere tu instanci té třídy, z nějakého důvodu. Nebo třeba tady je metoda getBands. A kromě té metody getBands, která teda vrací nějaký tuple regl většinou, tak je tady attribute mode, který vrací string regl. Úžasný, ne? A podobné vychytávky tam jsou. Třeba tam je funkce eval, která něco dělá s, jako s těma barevnýma hodnotama. Když chcete použít ne jakoukoliv funkci, ale nějakou předdefinovanou, tak na to je tady speciální modul, který na to má speciální funkce. Ale funkce jsou ještě v pohodě. Pak tu máme modul, který má několik tříd, která každá má jenom jednu metodu. Dokážete si představit, jak by se to dalo vylepšit. No? Pak tady máme modul, který má jenom jednu třídu, která ani nemá žádný metody, která jenom dělá iterátor. A podobně. Takže, jestli se vám líbilo PHP, tak doporučuju PIL. Jinak tady ten pilou vypadá, že se toho chopili nějací schopní lidi a snaží se můžou nějak to API změnit, jako změnit API je problém, protože lidi už to používají, jo? Takže z tohohle si odneste asi to, že až budete dělat nějaké API, tak se nad tím pořádně zamyslete na začátku, že potom to už nejde změnit. No, ale chtěl jsem vám říct něco úplně jiného, mám takové patolky vědno. Chtěl jsem vám říct o knihovně NumPy, která vznikala tak nějak jako společně s Pythonem. To je nějaký únos, co to? Možná víte, že NumPy se zabývá maticema, čím takovýmhle. A ona používá ten Python a proto, aby měla hezký API, tak co neudělala, změnila Python tak, aby to API bylo hezké. Takže ona třeba umí, když dáte i větší než 0, tak vám to vrátí matici toho, kde ta hodnota je větší než 0. A tohle právě bylo do Pythonu udělané pro NumPy, že tenhle tento operátor může vracet jiné věci než jenom true a false. To máme třeba SQL Alchemy, má takový krásný API, jak má, tak to je právě kvůli tomuhle. A pak to má ještě takovou věc, že znáte normální sekvence, takže si můžu vzít třeba takhle vyhodit z toho každý druhý řádek. A tohleto sekvencování taky vlastně víceméně pro NumPy. Co je opravdu pro NumPy udělaný přímo, je 3 tečky. Jestli znáte třída ellipsis, tak to se v vrátných závorkách dá psát jako 3 tečky. A znamená to, že tady, když máte jako vícerozměrnou tu matici,
tak tady nemusíte psát pořád takhle dvojtečky, jako chci všechno, ale místo toho tady jednou dáte tři tečky. No. Tak, když jste knihovna, která vzniká dostatečně brzo, tak si můžete dovolit prostě změnit i ten jazyk pro to, abyste měli krásné. To je všechno, děkuji.